připravit, pozor, teď. Výborně. Výborně. Dva výskoky. Druhý výborně. Sudy. Super, popadni míč. Poběž semhle. Tady si klepni. Trefit se do kruhu. Výborně. Snožmo. Snožmo skoky. Výborně, meziskok povolen, ano. A po šipce hezky. Paráda, paráda. A do branky. Super, polož po florbalku a utíkej kolem toho kužele. Tak. A do cíle. Super.